Čau přátelé, vítám vás u nového videa a tentokrát jsme v obci Vrbičany a jdeme směr u Pohlavy. Hele, tam běží dva zajíčci. No a tady se nachází lom u Pohlavy, ke kterému patří cementárna Číškovice. A tady ta historie je docela dlouhá, protože už v roce 1860 to byl uzavřený původní lom, který sloužil k těžbě vápence, ze kterého se vyráběl cement. No a pak ke konci 19. století byl zase otevřený. Ale důvod, proč tu jsme, je takový, že je tu bohaté naleziště fosilí, a to hlavně z pozdní křídy, což je 100 milionů až 66 milionů zpět. A my už jsme tu byli před měsícem a pár skamenělin jsme tu našli, jako nějaký houby, nějakou škebli a tak podobně. Tak jsme zvědaví, co dneska objevíme, protože jsme našli jeden spot, kde jsme to našli, jinde už jsme pak ty věci nenašli. Takže se vrátíme zpátky na to samé místo. No, my pomalinku jdeme k tomu místu, protože to bude tak 15-20 minut cesty možná. Jo, vypadá to, že to za ten poslední měsíc tady nějak zvětšili. Nebo jsme šli úplně jinudema. No, rozhodně nás ještě pár minut chůze čeká. Tak, tady můžete vidět ten důl. A maká se tu ještě, za chvíli bude 6 hodin. Teď jsme se tady dostali na polňačku a tam máme Hazenburg. No a my jdeme tady po té cestě dál a jdeme k té druhé části toho dolu u Pohlavy, teda lomu, a tam se jdeme dolů. Tak jako nemáme jistotu, že se dostaneme dovnitř, už jenom z toho důvodu, že tu ještě pracují, my jsme tu minulý totiž byli o víkendu a tamhle furt jezdí hasiči, jakože několik aut se mi jde. Zajímalo by mě kvůli čemu, jestli kvůli tomu, že se to tady práší a oni kropí ten vápenec, aby to tolik neprášilo. A nebo jestli se tam fakt jako něco podělalo. No, uvidíme to, až tam dojdeme, pokud tam dojdeme. Tak jedna z dalších možností je, že tamhle zrovna je skládka naproti nám. A že tam hoří. Což je docela pravděpodobný. Tam můžete vidět srnky. A tady je taky jedna laň. No, nevíme, jestli se tam dostaneme bez toho, aby nás hnali, ale my potřebujeme tamhle dozadu broučí, takže tam by to mohlo být v pohodě. Protože tam nebudeme v té hlavní těžební té linii. Ale sem by jsem se chtěl kouknout, jak tady jsou ty. Jak je to tady nově udělaný? Hele, tamhle běžejí tři. Jo, aha, tak já viděl tady jenom dvě. Aha, tak to jsem neviděl. No nic, jdeme pokračovat pomalu a jistě. Tak už jsme skoro dole. Tady to se běhnu. Tak, jsme tu. Tak Adéla našla první úlovek pravděpodobně. Vypadá na nějaký korál. Dobře ona. A další úlovky, co našla Adéla. Tý se daří, normálně ona má lepší oči než já asi. To konečně jsem taky něco našel. Tuhle mám doma. V lepším stavu trochu. Dej to sem. Budem to muset doma probrat. Hlavně najít, co to je. Protože se v tom nevyznáme. I když jako já v 6 letech jsem dinosaury strašně zržral, měl jsem o tom několik knížek, jsem do toho strašně ulítlej. A to možná bylo tím taky, že v té době byl strašně v módě Jurský park, ale ten původní z 90. Už mám svý léta totiž. Koukejte na to. Jak je to rozdrobení tady bohužel.
Adéla si tady pouští draka z pytlíků a koukejte, co našla. Normálně ona má štěstí, i minule měla štěstí. To je neskutečný. Adélo, co to prosím tě děláš? No, takže prostě já nevím, jak to dělá. Ale tohle je fakt pěkný. Zatím nejhezčí nález dne. Tady přijdu jak někde na poušti. Teď se musím pochlubit já se svým nálezem, koukejte. To je jedna rostlina, nebo jeden korál, který je na sobě. Akorát jsem to tady vyrval. A zlomilo se mi to samozřejmě v ruce. A tady je zbytek. A jo, potřebuji dostat ven. Jinak koukejte, jo, kolik toho máme. Ono je, že všechno by bylo nějak asi zajímavý. Jo, někde je prostě jenom takhle vidět zbytek nějaký rostliny. Někde prostě nevíme, pokud tam něco bude, tak to bereme, uvidíme. No ale tohle chci vyndat. Mezi tím, co jsem tady doloval tu tyčku, tak Adéla mi utekla k tamhle tomu jezeru, kde už jsme byli vlastně před tím měsícem. A asi mi něco chce ukázat, protože na mě řvala z té dálky, kámo, tak to musíš vidět. Takže možná tam jsou žáby, protože jsme slyšeli kumkání žáb. Tak uvidíme. Tady evidentně teče občas voda, ale je to tu celkem vyschlý teď. Takže jdem za tou Adélou, aby mi ukázala to, co chce. Tak ano, jsou tu samý půlci. Ale je tu fakt hodně. No a takhle to tu vypadá. Jak krajina bez života. Jo, koukejte na to, co zase našla Adéla. Nádherné. A tamhle. Tamhle to slunce. Tak my už jdeme zpátky k tomu prvnímu místu, kde jsme byli. A budeme muset pomalinku jít k autu, protože tamhle je černo. A jsou hlášení deště, takže nerad bych tady zmokl. Ještě tady se brodit v bahně, v tady tý hlíně, no fuj. Koukejte, co Míša objevil. Teď se mu to rozdrolí v ruce. Jo, jo. Tady je další. A tady je ještě. Koukejte. Tak to byl příjemný závěr hledání. My už jsme zase na vršku. Asi bych vás měl upozornit na to, že jako je tu vstup zakázán, jo. Takže byste sem jako neměli chodit. A proto my s Adélou jsme tam šli. Ale šli jsme do části, kde ta těžba už neprobíhá určitě nějakou dobu, protože tam rostou rostliny a žijou celkem zvířata. Ale doufám, že vás nenapadne třeba v pracovní den jít přímo do toho lomu, kde se pracuje, jo. To by úplně dobrý nápad nebyl. A teď se podíváme na to, co jsme vlastně našli dneska. Poznámka pro Fritola, až to budeš stříhat, tak tam nezapomeň dát to video z domova, kde tady to budeš tam ukazovat, jo. A pokusí se k tomu dát aspoň i nějaký názvy, takže nezapomeň googlovat, jo. Dík. Tak, a je tu slíbené video z domova. Tak já bych začal tady tím kamenem, což pravděpodobně bude jenom kámen a nebude to nic vzácnějšího, nějaký živočich nebo dřevo. Ale kdybyste náhodou viděli, jak tohle vzniká a co to je, tak mi to napište do komentářů, budu rád. Pak další věc, tak to jsou tady ty krystalky, které jsme tam našli. Asi nic extra,
prostě jenom kamínky. Pak tu mám tohle, což nevím, jestli je část nějaký skameněliny, protože tady je nějaká struktura, ale nedokážu říct. Pak tu máme tohle, kde můžeme vidět zbytek nějaký rostliny, pravděpodobně, pokud to není něco jiného. A tady jsou nějaký drobnější úlomky. Jako další tu máme pravděpodobně nějaký mechovky. A ještě tady ty struktury, což nevím, pokud je nějaká mechovka, protože to vypadá jako nějaká schránka nějakého mlže nebo nějakého hlavonožce. Takže pokud zase někdo ví, budu rád, když mi to napíšete do komentáře, protože určitě bude někdo koukat, kdo se o tohle zajímá. Jinak jedna z nejzajímavějších je tahle, která je na čtyři části. Když jsem ji takhle viděl, tak mi to přišlo jak nějaká houba. Mych tady celkem dost. Je tu i tahleta, což nevím, pokud patří do stejné skupiny. Pak je tu další část, kde zajímavá je například tahle, což je možná schránka nějakého hlavonožce. A nebo taky polostrunatce, co jsem našel. Nebo taky to může být tohle. Což je vlastně taková tyčinka, která byla na sobě. Akorát, když jsem ji doloval ze země, tak se samozřejmě takhle rozlámala. Ona pravděpodobně už byla rozlámaná. To je tohleto. Pak tu máme další pěknou věc, a to je tady ta ústřice, která bohužel teda není celá, ale patří takhle k sobě. Tu našla Adéla. A taky co našla Adéla, tak je tady, tady ta hypokardia. To byl vlastně jeden z prvních nálezů, který jsme měli. Pak tu jsou takhle ještě úlomky další. A jinak jsou další různý úlomky, co jsme našli. A pak tu mám další část, což je tahleta, což nevím, jestli je něco zajímavého, něco, co má nějakou hodnotu, ale vypadá to skoro jako koprolit, ale nejsem si určitě jako s tímhle jistý. Takže zase můžete mi napsat samozřejmě. Tady máme tyhle ty kuličky. Bral jsem je z toho důvodu, že mi přišli zajímavý tím, že v tom prostředí, kde byly, tak jako vynikaly. Pak tu máme tady to dřevo pravděpodobně, které není skamenělé, ale jenom bude pravděpodobně nějakou dobu staré. No, to je všechno, přátelé. Tak přátelé, jsem tady na pomezí řepkového pole a dolu, lomu tedy. No a tohle je závěr videa, doufám, že se vám líbilo. Doufám, že jsem tam nezapomněl dát na konec to video z domova. No a pokud se vám to video líbilo, tak můžete tady dát like. Pokud se vám nelíbilo, tak radši nedávejte nic. A pokud máte nějaký dotaz, můžete ho napsat do komentáře nebo nějakou připomínku, prostě cokoliv. A samozřejmě můžete mě sdílet na své sociální sítě. A to hlavní, nezapomeňte mi dát tady odběr na tom kanále, jo? Teď, když to natáčím, tak je nás tu nějakých 280. Takže snad ta 300 bude brzy. Dobrá, já vám děkuju a mějte se. A zase příště. Čau. We'll be right back.